Okej. Váš kašpárek. Ne, já se nebudu snažit o nějaký. Já budu přirozený. Přímo pro vás. Co jsem to chtěl, Skramanga, to je zajímavý. Tak už jsem si naplánoval dvě dopředu, ale nemůžu najít, co jsem chtěl teď. Jo, molčej, jste ono. Tak, jednoduše seznámím vás s novým modelem, který tady máme. A dovedou nám k ně... Oh, tak to se mi nenačetlo, bohužel. Měl jsem tam nějakýho DiCapria, jak brečel. Jenom pro vaši představu, každopádně Morgan se načet a vypadá to, že se těší. Vypadá to, že se hodně těší. Tohle Morgan Freeman, kdyby měl rtěnku a měl, jako, no, byl by prostě přehozený. Měl by bradu na plešce a vlasy místo bousu. Takže co se týče pos, asi nám je úplně nový... Oh, shit, ty rád riskuješ, Morgane. Pěkný kozy, musím uznat. S tebou bych si hned kon zadupal. Dobrá honička by mohla být na nějakém Harley na tomhletom. Já Morganovi docela věřím, že je takový sexík, takže mu dáme tohle. Ukaž nám nějakou pozičku. Jop, dáme tohle. A vyraž. Nějaký obstacles možná maličko. Teď na této cestě s tou bude dělat něco hůř, ale podle mě, že tam hodím třeba turbíčko. Turbopet, aby utekl Cajtum. Tak já tady hodím nějaký overpass třeba. To nevím, nejsem si moc jistý, co se stane, když pustíme overpass. A dám mu maximum speed. Čum to, jak už to vaří. Se ani netrefil, no a narazil to přímo do Cajtu. Hej, ty nejseš úplně banger, kámo. Dokonce jsi utrhnul. Co si vůbec myslíš, Morgane? Styď se, Morgane. Zlobivý Morgan. Očkej, tak já dáme rešetoš. Rešeter, trendseter, jeseter. A co ti navolíme? Dáme ti Sasquatch možná. Street Slicer. Já nevím, jsem si úplně jistý, na co se Morgan cítí. Maximus. Já mám tohle. V tom jsou ty honičky v Paříži vždycky. A myslím, že jsme ready. Jsem moc nenastartoval, aby se Morgan trefil tentokrát. Dokonce i turbo tref. Hej, teď jsem tě ztratil v kouři, Morgane. Možná ti tam trochu vaří, kámo. No to mě... Oh shit, Morgane, já ti by... Ty pičo. Policejní brutalita! Tohle Hej, vy čuráci, co to dělají prostě? Kámo, na ně by to chtělo nějaký tank prostě. Já napíšu developerům, aby udělali tank speciálně pro Morgana. Jestli takyho není, no. Je tady tohle. To by taky mohlo fungovat. Let's try it out, Morgan, protože ty jsi jediným králem. Narnie. Tak teďko Morgan naladí to netříčko. Shit, tak možná ne. Má nějakou frakturu lebky a cajti po něm ani nejdou, protože už si všimli, že se chytí i bez nich. Ok, další mapa, ta je taková hlubší, taková hodně filozofická, jmenuje se Skramanga. A myslím, že obstacle se tady už postavili přímo za nás. Těžko říct, co mi to připomíná, to je Sterdis, máme tady dělají reklamy na vlastní hry, očividně. Tak tady začínáme. Podle mě nebude úplně dobrý nápad jako naladit to na židli, protože to hned konc spadne. Sem by se možná hodil jako skate, protože já věřím Morganovi, že takový skater. On je na svojí generaci prostě jako revolucionář, jo. Ano, je to surf, věř tomu, Morgane. Když v něco věříš, tak se to stane, přesně. Dáme mu trochu olejíčku. Ne, počká, mám lepší nápad, to je turbo. To piči, vole. Turbíčko. Tohle úplně odpálí a jestli doletí až sem, tak se vyseká, ale já nevěřím tomu, že on to projede, tu harmoniku. Takže jedem na to. I believe in Morgan. Čím teďko to úplně naladí. Se ani nejsem jistý, jak jako turbo funguje u skateboardu, ale... Prej moc nefunguje. Má frakturu a jinak asi cajkno. High score. Jehehehej. Trendsetter. Hej, nemusíš jezdit furt dokola jako. Počkej, tak dáme komráda nebo něco. Co by se sem hodilo? Smooth Cruiser. Tak on má Morgan ty bitches. Trochu se divím, kde je má. Jep, to je nejbezpečný tady dozadu, tady mu dám trochu kocovinku nějakou. Jdi na to, Morgy. Morgan Freeman! Ale jako dostal se na druhou stranu. Tomu nemůžete vzít. Reset, ok. Tak, já ti dám ještě jednu šanci, Morgane. Zkus to na maximal. Zase druhá strana. Tentokrát se ale zlomilo nějaký žebra. Kam zmizel? Ono to auto táhlo dál, ne? OMG! No už tak bývá, když jste na mapě poprvé, že dostanete high score.
Jako si nějaký developeri hrajou svoje hry a proto mají high score. Oh my god, I'm the mister in the world. Tak to je skvělý, ne? Roundabout, to vypadá divně. Loop the loop, to se mi líbí. Oh yeah. Tak co bychom Morganovi ještě dali? Co si Morgan nevyzkoušel? Nějaký delivery van, a to vypadá nudně. Máme Ranger, taký vojenský. Tak, co nám předvedeš, Morgy? Takže asi trochu nitříčko to bude chtít, jako nebudu ti lhát, ale za stolik si nevěř. Mám ti turbopad, další turbopad a tady dám oils, jako ono by to asi steklo dolů, ale... I'm a fucking bitch, co se znamená, že tam dám big ramp? Jasně. Začneme tímhletím, protože mám pocit, že si Morgan úplně roztříští. No. Tlaka optimální rychlost. Tam už to trochu selhalo. Auč. Tak co se mu stalo? Rozpulilo se mu auto a jemu se utrhla noha nějakou záhadnou. Asi ta noha, kterou měl na pedálu, bych typoval. Tak teď se nějak spravil. Dáme reset, počkej, replay speed, tak já si to dám slow-mo. Wow, the fuck you think you're doing, ne minus. Jeď. Teď on to trochu slow-motionu. A čum teda je, čum teda je. Yeah, I'm a fucking Morgan Freeman. Fuck a Morgan Freeman. Yeah. Už mám dost. Tak, obstacles bys změnil teda. Místo tohohle máme ten oil shit. Buď, anebo můžu dát tak, že bude big skilla. Tak mu dáme turbo pet i sem. A oil bude až na konci. I believe he can fly. Dám mu maximum. Uvidím, kolik z toho vytáhne, no to je na něm. Shit. Morgan, look out! It's Dan the Dangerous! Oh, poor Morgan. Ten konec si pustíme ve slow motionu. Tady jsou kamery. Charakter kamera, tak to bych taky mohl dát teda. Jo, počkat, za 3 se mi spustí replay. No, tak už se půsta, ne? Chci replay. Wow. Tak dáme takhle. Tady dám normálně speed a všechno, oh shit. Teď se to blíží. Teďka nechci character kamera, chci auto. Co to je za strašný úhly? Asi nejlepší úhly vytvořím sám, kámo. Tak bych měl odsud. A teďko úplně maximum. Ne, wow, shit. Look out, nope. Takhle. Víc už to nejde, bohužel. A teď, koukejte. Oh! Úplně ta hlava, kámo. Čím to na Morgana? Čutové úplně, what the fuck is going on? Jedeme skrz červí díru. Kdykoliv proletím skrz červí díru, naroste mi další piha. Oh shit. Ale utrhnul se jí skrčím obratlem. O něj očividně teďkom přišel, ano. Tak, dáme reset a dáme nějakou jinou mapu asi. Ten slow motion se mi hodně líbí, vůbec nevím, protože ho předtím neužíval. Like a glove, tak to není úplně to, co hledám. Skin marks, speed, let's keep it going. Tady byl ještě jeden, který se mi hodně líbil. Shit. Teď by to chtělo, aby čirou náhodou zabočil do minového pole. How will that happen? Ne. Kdyby náhodou se mu to nějak jako nepovedlo jako zatočit, že by nás neuposleknul například, tak mu to tady trochu ulepšíme. A teďko bych ještě změnil auto. Jdi na to, Morgy. Otazník znamená, že ani já nevím, co se s tebou stane. Oh shit, Morgy. That was actually pretty beautiful. Když dám steer, oh shit, takhle to funguje. My ho dokonce můžeme přímo donutit, aby tam zabočil. On nemá na výběr, má full speed. A jede přímo do minového... No tak ne, no. Milionové pomozy. Zlatá plné dózy. Tak airbag. Oh fuck. Ohoho. On to nepřeletí prostě. Jdem na to. Já věřím v to, že to jednou prostě dá. Na maximum. Hele, dal to. Teďko se jak tak provalil skrz to všechno. Tak, už se těším, až bude replay. Už to přestane bouchat, samozřejmě. New high score. Tak to je, tohle má být voda, nebo co? Počkat, trochu slow-mo. Ale je to stalik. Dám ti jednu osminu. Jednu čtvrtinu. Jednu polovinu, jeď. Tady už stopuju. Pere, tady se Morgan skoro ztratil a tady už se ztratil, myslím, jo. Každopádně auto jede dál, Morgan to tady trochu vysmeknul. Smack one. A tady už se auto dělá, co chce.
A z nějakého důvodu to auto jelo dál, nevím jak to funguje, už ani nemá motor nebo tak něco. Možná má vzadu. Tak teďkon, první mina, první mina. Ooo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 o
To můžu úplně podělat. Ok, dáme reset. Novou mapu. Další mapa. S dalším modelem, o kterém se dozvíte již brzy. Proč to takhle uvádím? Shit. Ok, Skidmark, že něco hustýho, Chicken Twist. To je všechno nuda. To už není nic dobrýho. Plus very plus, takže máme tady našeho Shreka. A máme tady Taylor Swift, Trollolol Swift, nebo I don't fucking know. Taylor Squirt. Takže jo, jak to naladíme? Taylor bych dal někam takhle, ano. Dead booty, potřebujeme něco, co ji víc charakterizuje. Ne. Let's make her hot. Tady asi není nic hotr. Má taky tělo nějaký milvky, to já nemůžu, tady je. Ano, tohle je oficiální Taylor. Schváleno jejím vevem. Takže dáme stejný nitříčko. Potřebujeme tady hodně nitříček. Čím víc nitříček, tím víc nitříček. Větříček plus. A to nestíhám. Počkej, kamera. A už je ta poděla. Dáme znova. I believe she can fly. I believe she can touch the sky. Wow, Taylor! No! Kristoš. Počkej, jak jinak. Ty vole, aha. Jinak od kdy mají motorky volant, kdybych se mohl zeptat, plus. Plus very, ty vole, ej, kámo, já se zkusím, já tam asi to nitro vypnu, nebo já nevím. Jdem na to. Zaboč, Taylor! Oh, no! Hej, tak proč třeba netroubej, ne, kámo? Hej, jí se trhá ruka. Počkej, já to tady naladím. Oh, shit. Jop, tohle se mi stává na dálnici, to je fucking D1. Jop. Full speed plus. Tak, Taylor udělal trochu kolečko. Co s ním bude dál? Yowways. Tak, v tomto momentě Taylor věděla, že je v hajzlu. Koukněte se na ní. The fuck is this car doing? The fuck? Nevím, proč by měla mít ruský přízvuk, ale já prostě věřím, že má. Tak, jedna čtvrtina rychlosti a teďkon plus. Wow, to jsem nechtěl. Wow. 1.16, 1. Tak teďko, watch it. Au. Myslím, že se přepůlila doslova. Něco mi tady neladí, slyším kosti. Lepku, žebro, rameno. A auto, to už se pak nic nestalo. Teďko pospátku. Tak, teďko se Taylor skládá. Taylor se skládá, skládá se jí ručička. A je zpátky v autě. A tady si ještě myslela, že bude všechno v pořádku. Až na start. A ují, nice. Čumte na to. Kde jsme teďkon? Počkej, jak to si jakože... Víte, co jsem chtěl udělat něco strašně cool. To nereplayuje. Jo, až teďkon. A čumte teďkon. Wow. A to moc nefungovalo, to fakt, to je tak strašně trapný. Wow! Bro. One last time, I need your babe, the one. No si děláš kozy. Mně se nenačet Snoop Doggy. No to je jedno, mě tohle rozhodne, mě to nestačí, ten na nic. Why you do this? Wow, what the fuck you doing? Where you going? Oh no! Oh! Ok, tak já vám jenom ukážu náš ksicht, až dojede. Už se dopálila. Jednoduše je to Rigana, počkat, tady vůbec nevidíte. Tak já to tady resetnu. Rigano, kde seš? Hej, ne, to jsem nechtěl. Rigano, prosím. Rigana, stop. Tak. Tohle je Rigana, jako perverzní měsíc. Aha. Tak ta toho moc nenajezdí. Fakt jako, že nemám šajna. A Rigana se vrací zpátky do nebes. Stejně jako Trollolol Squirt. Rigano, look out. Oh, that was spooky.
No. Fakt, ještě ta kapota do toho. No tak to nespomalilo tak, jak jsem chtěl, ale... Já myslím, že jsou taky ty gumový zatraceně. You fucking shitting me. You fucking shitting me. Tenhle let's play už mohl dávno skončit, já tam dám tohle. To mohlo stačit. Jestli budete shitovat i tentokrát, tak já vás zešitnu. Já vás tak strašně shitnu. Ano? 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 Jo! Rigana! Tak tohle už by mohlo být zajímavý ve slow motion. To čeknu. New Hiscore, no přitom. Ukaž mi to všechno. Tak Rigana vyjíždí. Rigana? Oh shit, já ji nestíhám. Pičo, huf, trochu se vrať. Chci skoknout celý ve slow motionu. Tak tady byl koun a v jakém momentě Rigana vyletěla? To už se stalo, ne? Tam se skládají ženy ty hřebíky. Šrouby teda spíš. Tak. A teď se koukejte pozorně na tu kapotu. Kapota myslím, že odletěla první. No a kapota zůstává očividně. Otázka, kde odletí Rigana? Rigana furt jede. Tady to bylo někde možná už. No to nějak cuklo a ona prostě vypadla. Ale už je červená. Ona se čepíří. Ale tady to nemyslím. Tohle je ten moment. Rigana letí solíčko. Ano. A kapota taky zrovna, tak čupte na ně prostě. Rigana, come with me. I'm gonna lead you to heaven. Zrychlím. A skončili jsme tady na té prostřední rampě. Tam se jako srazily dva busy, nevím. Teda moc jako proč, si vyhlídli jako oknem. Tak chytrý to asi nebude. Tak Rigana letí dál a teď to auto se nějak zarazilo. Jo, šmejklo to trochu. O tu střechu. Shit. Jo, takže nakonec nás zabila až ta země na konci. Ty vole, hej kao. Do... Well done. Kde skončila Rigana? Rybana? Nevím. To teďkon uvidíme. Fakt jsem jí, ale musím uznat, že jsem jí fakt jako ztratil. This month complete. Čas se zastavil. Mě docela děsí, když se na ně kouká, ty vole. To je jeden z těch obrázků, který si na vás kouká, ať si na ně koukáte z jakýhokoliv úhlu prostě. Ok, tady se to rozpadá, teďkon ty kužely ještě táhnem chvíli. A kam zmizela Rigana? Čumte, tady někdo to musí být. Pokud teda naletěla až do konce, já nevím. Fakt je možný, že tam zůstala a jakože mi splynula s těma sedadlama, protože jsem ji ztratil. Jo, ona tam fakt byla. Byla tam i v moment nárazu. Kde se nám ztratila ten kužel, ty? Tady se ztratila. Ne, ona letěla až do konce, hej. Rigano, ty jsi statečná. A ta noha úplně ne, tady opustila. Rip in paci noha. My lovely leg. My chicken wing. Oh my god. My name is Rigana and welcome to Jackass. Wow. Damn, sanity pospátku, slož se. Každopádně je to hustý, je to podle mě i pro děti.